děkujeme. Děkujeme nadaci Kapka Naděje za tenhle ten přístroj, který nám moc pomůže. Dobrý den. Tak nám to pomůže tyhle ty problémy vyřešit rychle. No. Jsme moc rádi, že můžeme pomoct. My moc děkujeme za vaši práci každý den. Prostě to dovážíme. My také moc děkujeme Kapce Naděje. Patronem 5. ročníku akce O kapku lepší hokej byl v tomto roce Patrik Luska, brankář Mountfieldu Hradec Králové, který kvůli zákeřné nemoci musel svoji kariéru přerušit. Souboj s těžkou nemocí zvládl a společně s útočníkem A týmu hradeckého klubu Jakubem Pourem a také s ředitelkou nadačního fondu Kapka Naděje mohli přístroje přímo v nemocnici předat. No, tak určitě to bylo speciální, tak protože jsem rád zase viděl sestřičky tady z oddělení a prostě jsem zase viděl, jak to tady vypadá. Samozřejmě jsem rád, že tady nemusím zase ležet a být nemocný nebo to. Velmi mě potěšilo, že prostě můžu být tady u toho, že prostě můžu pomoct i ostatním. Celá extraliga se vlastně spojí a všechny kluby napříč celou republikou pomáhají vlastně na takovouhle dobrou věc a jenom to je vlastně na zamyšlení, že prostě to zdraví si musíme vážit a pomáhat takhle nadále a já doufám, že ještě v příštích rokách to bude mít třeba ještě větší ohlas. Dětská klinika v Hradci Králové získala darem 3 přístroje. Zbrusunový systém EKG, bezdrátový lineární skener a speciální laser. Ten přístroj se jmenuje EKG přístroj. Je to vlastně přístroj, který slouží k monitoraci srdečního rytmu u dětí a k jeho záznamu na nějaké médium, ať už papírové nebo digitální, které jsme schopni přenést do systému nemocnice. Výhodou tohoto přístroje je, to vidíte sami, že je mobilní, přenosný, to znamená, nepotřebujeme k němu žádný další přístroj, pouze obrazovku. Pro nás je využitelná funkce v hojení rozsáhlých vředů v ústní dutině u našich pacientů po cytostatické léčbě. A jestli je to jeden přístroj do jedné nemocnice, který pomůže v tu chvíli jako saturovat nějakou akutní potřebu, anebo jestli to jsou 3 nebo 5 přístrojů, který pokryjou tu potřebu na 5 místech, tak to v tom výsledku vlastně jako není tak důležitý, ale je to prostě vždycky pecka. Ještě v lednu si Patrik Luska procházel těžkým obdobím, bojoval se zákeřnou nemocí, pomáhali mu úplně všichni. Nyní se v dobrém kruh uzavřel. Patrik pomohl rozjet sbírku, díky ní se bude pomáhat dalším pacientům a sám už zase ve výzbroji chodí trénovat na led. No tak tu jsem novou výzbroj jsem dostal někdy na začátku září, když jsme s mamkou šli prostě si ji vyzkoušet, byla krásná. Ale zatím chytám ještě jakoby, chytám v nový, ale mám beton ještě jako ze starý, protože mě víc vyhovujou. Ale jako trénink, který byl nejtvrdší, byl asi tak 2 týdny jako dozadu, když jsem byl s 11. Prostě byl takový jiný, než jsem byl zvyklý. To je vždycky asi to nejkrásnější, co můžete vidět, protože těch příběhů, kterými vídáme denně, je hodně. Ne všechny mají šťastný konec, ale tohleto vidět Patrika tady, jak uběhne 1,5 kilometru za 8 minut, je prostě pecka. Vidět ho zase jako v drezu na ledě, smějícího se, chystajícího se na Vánoce, když je tady někde, kde prožil jako chvíle, které rozhodně nebyly snadné a nejsou snadné pro dospělí, jako nemůžete chtít víc. Díky všem, kteří se do akce O kapku lepší hokej zapojili. Spojení hokejistů a fanoušků ukázalo obrovskou sílu solidarity a ochoty pomoci tam, kde je to nejvíce potřeba. V této sezóně proběhne už 6. ročník.